Zubní implantáty uměla náhrada kořene zubu a dneska ji může mít ohromné množství pacientů. Skoro se dá vším říct, že je to možné, ale těch kontraindikací je asi na dvě stránky. Ale většinou jsou to relativně vzácná onemocnění, co nám hodně vadí, zejména když pacienti berou chronicky kortikoidy, což jsou u některých typů autoimunitních onemocnění, po některých onkologických lécích, u některé biologické léčby, u některých vrozených vad. Takže jsou pacienti, jich asi na dvě stránky, u kterých to možné není, ale třeba do mé ordinace takový pacient přijde jeden za rok, čili je to relativně vzácné. Druhá záležitost je, jestli pro ten implantát je dost kosti. A s tím si většinou dokážeme poradit, až na případy, kdy jsou ty zuby příliš u sebe, tak většinou dokážeme kost nějakým způsobem doplnit. Ale je třeba se rozmyslet, jestli implantát je někdy to nejlepší řešení. Asklepion byl třeba velkým průkopníkem v adhezivních korunkách nalepených na sousední zub, což je často velmi elegantní řešení ztráty jednoho zubu bez operace, s minimálním poškozením tkání, nebo zda není vhodná nějaká jiná metoda. Paradoxní je, že dneska velmi často implantát dáváme z finančních důvodů, aby pacient ušetřil, čili ještě u řady pacientů implantát má charakter jaksi luxusního ošetření. A já třeba velmi často, když mám třeba chudé pacienty ve státní klinice, když učím mediky, tak oni třeba mají tři kořenové kanálky u šestky, potřebují je vyčistit, to dneska se dělá většinou pod mikroskopem, nehradí to pojišťovny, stojí to spoustu peněz, ten zub se většinou předtím dostavuje, potom se dostavuje, dává se do něj čep, na to se dává korunka a to celé je v celém ohromné množství návštěv. Ten zubní implantát, který spočívá většinou v tom, že se na pojišťovnu vytrhne zub, a za nějakou dobu, já typicky za 6 týdnů, pokud ta kost nemizí, se tam dá vlastně zubní implantát a za dalších, řekněme, 8 týdnů se udělá korunka, tak je to metoda nepříliš dlouhá, ale hlavně, když se to sečte cenově, třeba tady v Asklepionu, tak je to lacinější, než zub zachraňovat. Já filozoficky jako lékař jsem radši, když ten zub zachraňuji, takže typicky, když jsem v tom státním, tak pacient vždycky řekne, ale já to chci, protože ušetřím proti třeba zachraňování zubů. Tak já vždycky říkám ne, tak on vítězoslavně za 2 dny přijde, že ten zub je vytržený a teď mi tam dejte implantát. Je to velká psychologická změna. Já ještě pamatuju, když zubní implantát vypadal jako něco naprosto úžasného pro nejbohatší lidi a tak dále, ale paradoxně to zachraňování těch zubů je dražší a je to logické. Jestli lékař něco dělá, řekněme 10 hodin, anebo jestli mě zavedení implantátu v ideální situaci zabere třeba 10 minut, tak samozřejmě ta cena musí být nižší.